Jitka Kožišková, druhý kvalifikační video FitMonster 2015 kategorie Open. Osa 20. Kotouč 5. Druhá strana. Kotouč 5. Kettlebell. 16 kilo. Má nastavenou tu? Tak pojď už. Pohodička. Tak mačkáme, hodí ti. Stát, můžu? Níž? Níž? Tak je ono, tak. Super. Tak a pojď. Hezky. Super. Pojď. Hezky, ruky, pojď. Hezky to bylo ono. Hezky, Viti, pojď. Hezky, to je ono.
Vicky! Pojď, Pinu, pojď! Kde je ho znova tady ten? No, ještě dobrej, teď, to je ono, tak, super. Super jedeš, pojď. Hezky. Pojď, minutu poslední, poslední minuta, pojď, devátý kolo jedeš, pojď. Pojď! Stop, kopí! Díky z druhé strany, jo, pojď! Hoď to tam a pojď! A znovu! To je ono! Hop! Super! Tak trafí se práve! Spáme to víc! Super! Já nevím, ty presy se nepočítal, ale... Chci žertovat.